soumrak sklání nás, borovskou plání, sluneč nikdy zmačnosti. Dobrý den. Tak tyto tváře takhle zblízka skoro nikdy nikdo neviděl. Přitom většina lidí, kteří chodí dole, vůbec nevědějí, že tady jsou, natož aby tušili, že jsou to českoslovenští legionáři. Přitom jsou to lidé, nebo byli to muži, kteří zažili jedno z největších dobrodružství v našich moderních dějinách. A my vás s mým kamarádem Jirkou Prušou, pilotem, chceme vzít na malý výlet po jejich stopách. No, já jsem příběhem československých legionářů fascinován už od 12 let, kdy jsem prvně viděl známku z první republiky s legionářským námětem. Takže když jsem letos v lednu zjistil, že Petr plánuje vytvoření filmu s námětem legionářů, tak jsem mu okamžitě nabídl spolupráci. Teď jsme tady spolu na plošině před budovou bývalé Legiobanky a já si myslím, že to je to nejlepší místo, kde můžeme začít naši leteckou cestu rozborovat.